Přeju vám krásný víkend. Jsem si jistá, že vás tento týden určitě něco potkalo i podle těch vašich květnových ohlasů. Něco, co vás chtělo podpořit, co vám nějakým způsobem ukázalo cestu a je vlastně jedno, jakou to mělo podobu. Je v tom ten důležitý faktor, že něco důležitého tu skutečně mohlo být sklizeno a něco dalo smysl. A energie novoluních blížencích, která se nám blíží, tomu také přidává. Takže jsem zvědavá, co nám tady vyjde na ten víkend. Děje se toho nyní docela hodně a měli bychom si možná dávat větší pozor na to, jak s námi osud komunikuje. To jsem měla tenhle pocit z těch všech výkladů pro tenhle čas. Některé faktory se tam neustále opakovaly a právě, že ty náhody nás v tento čas vedou silněji než kdy jindy. A ty náhody, ta komunikace s osudem může být v drobnostech, maličkatých náhodičkách, nějakých intuitivních uvědomění a ve dvou hlavních tématech, jak tady vidíme na tento víkend. Ve všem, co je nějakým způsobem spojeno s láskou, se spokojeností, s pocitem smyslu. A pak naopak všechno, co je spojeno s našimi vnitřními démony, se strachem, s úzkostí nebo s takovou tou obavou vykročit vpřed, anebo naše zlozvyky. To je taky téma těchto dnů. První kartou je totiž pro víkend velekněžka, takže upozorně na tu intuici, vlastní moudrost, zkušenosti. Taková ta jemná energie uvědomění, kdy se věci dějí sami od sebe, kdy nám něco důležitého dochází. Mám pocit takové jemné nitky, která kolem nás je a která má pravdu a je křehká, citlivá a možná brzy zmizí, ale je tady na chvíli a kdo ji chytne, tak chytne opravdu zlato do svého života. Je dobré tomu věnovat pozornost těmhle drobnostem nebo drobným uvědoměním, protože v tento čas nám může cosi o sobě nebo o druhých opravdu dojít. A je na tom kus pravdy. Možná je to i kus pravdy, o který se můžeme časem opřít, nebo který může být i stavebním kamenem naší budoucnosti. Rytíř poháru a ďábel tam pak vedle sebe připomínají, že nám utíká čas. Na té kartě ďábel drží v ruce ty přesýpací hodiny a bere nám cenný čas, buď sebelásky, nebo setrvávání v něčem starém, kde už jako nemáme být. Ale ty staré zvyky mají ty dobré páky na nás, takže my tam pořád setrváváme a myslíme si, že to tak je správně, ale už cítíme, máme tam tu nabídku zvenčí toho rytíře poháru, že něco tam není v pořádku. Jakoby nám ty chvíle brali to pozitivní v životě. Přijde mi to jako období, ve kterém si máme více dát pozor na to, co nám bere energii a životní štěstí. A může to být dokonce v tomto víkendu zvýrazněno tak, že nám přijde nabídka, která nás naplní nadšením, euforií a víme, že je to to pravé, ale za zády bude mít toho ďábla, toho démona, bude tam mít toho vnitřního tyrana, pochybovače. A přesně ukázkově nám to ukáže, jak nám to umí tu radost z toho vzít, jak nás umí třeba rozdrtit ty pochyby. V opačném případě, kdo už má tohle téma zpracované, tak může o víkendu zažít závany toho starého zlozvyku, který tam vystrkuje růžky, nebo to může mít formu nějaké únavy, nebo vloudění se někoho, něčeho, co není příjemné a pokusí se nás to obrat o energii, ale díky těm silnějším kartám intuice a těch láskyplných nabídek toho dobra na té druhé straně. Máme šanci v tuhle chvíli to všechno prohlédnout, včas prohlédnout a zachovat se láskyplně k sobě a vlastně i druhým. Máme tento týden v ruce moudrost vlastního vedení, která nám ukazuje hlavně o víkendu, kde jsme šťastní a kde musíme chtě nechtě vystavit stopku. A nezapomeňte na to, že ať se bude dít o víkendu cokoliv, tak z našeho srdce bude doslova křičet ta pravda. Budeme mít mimořádně silné to směřování vpřed. Ten vliv vnitřního hlasu je mimořádně silný. A to nebývá často.
tak to nepropásněte a mějte krásný víkend.